Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau, takže vítejte zpátky pod Potítkem u historicky čtvrtého dílu podcastu. Dneska je tu se mnou opět filozof a výtvarník Michal. Čau. A opět si budeme povídat, jak jsme slíbili, o Dantově komedii. Takže minule jsme projeli jenom nějaký stručný půlhodinový úvod, no stručný, a dneska bychom se měli věnovat peklu, takže projít si s Vergilem a s Poutníkem celé peklo. A v příští epizodě už to dáme v jednom a probereme Očistec a ráj. Takže, omlouvám se, začalo jaro, jsou alergie, pokud budu kýchat, nezlobte se na mě. Takže pojďme rovnou skočit do pekla. Takže co se nám tady děje? Ve třetím zpěvu přichází do takzvaného předpeklí, že? A tam spatří tu slavnou bránu pekel, na které je ten slavný nápis Zanech všech nadějí, ty, kdo vstupuješ v tato místa. Mimochodem, když jsem studoval v Německu v Jeně, tak tenhle nápis byl na pánských záchodcích. A tady se nám stane to, že jako obvykle Poutníkova první reakce je něco jako a všichni tady umřem, když vidí tenhle děsivý nápis. A takže Vergil musí vysvětlit, že se ho netýká. Protože proč? Je tady jenom na návštěvě. Tohle už jsme zmiňovali minule. Tak, ale teďka teda pojďme v předpeklí, potkáme už první trest. Jo? Tady potkáme neutrální anděle. Michale, kdo byli neutrální anděle? Neutrální anděle byli ti, kteří nic neudělali, když se část andělů zbouřila proti Bohu. Ano. A jaký lidi tady jsou, kromě andělů? Liknaví, to znamená vlastně ekvivalent toho, co udělali ti anděle, respektive neudělali. Lidi, kteří nebyli schopni nijak jednat. Ani ano. Dobře, ani špatně. Ano, přesně tak. Takže to jsou ti, jak Dante píše, které nechtělo ani peklo, ani nebe. Jo? Zkrátka ti, kteří neudělali nic. Všimněte si, Vergil nechce nikoho z nich pojmenovat, říct jeho jméno nahlas. Prostě jejich osud je být zatracený na věky, jejich jména mají být zapomenutá. Ale podle narážek některých Dantových poznáme, že se tady zřejmě vyskytuje papež Celestin V., který se vzdal dobrovolně papežství a na jeho místo nastoupil nenáviděný Bonifác VIII. Mimochodem říká se, že Bonifác mu v noci šeptal do cely, že má odstoupit a on to považoval za hlas boží, tak odstoupil. Ale tohle samozřejmě jenom detail. A mimochodem do roku 2013 to byl jediný papež, který jehož pontifikát neskončil jeho smrtí. Ale pojďme už teda se pohnout před peklím. Potom, že dochází k Acheronu, k řece Acheron, a tam potkají Chárona. Takže vidíte, tady se nám začínají opakovat nebo vracet ty postavy z řecké mytologie. Kdo byl Cháron? Převozník přes řeku Acheron a vozil duše do hádu, do podsvětí. Ano, přesně tak. Všimněte si jeho průvodce, Poutníkův průvodce Vergilius, který napsal Éneadu, kde se tyhle všechny postavy vyskytují, jako je Cháron a tak podobně. Takže Vergilius už dobře ví, co má dělat, protože to sám napsal. Tak. Tam je docela zajímavá věc, že Vergilius musel Chárona přesvědčovat, že aby je vůbec vzal přes tu řeku, protože už Cháron si všiml, že Dante je živý a že vlastně co by v tom pekle měl dělat, když je živá osoba. Mm-hmm. A jak to udělá Vergilius? To nevím. On má propustku boží, to vždycky ukazuje všude. Že? A občas to neplatí. Pamatuješ si, kdy nezafunguje propustka? No to si taky nejsem. V městě Dis, že? Jak tam jsou ty harpie. A tam pak zafunguje, protože jinak by se nedostali dál, ale k tomu to se jo, dostaneme. K tomu se dostaneme tak. Velice brzo. No. Tak. A prosím tě, nechtěl bys to specifikovat, tu propustku? Bylo by to asi lepší pro posluchače. To je zkrátka jenom jako verbální propustka. Jo, to jako, znamená, že on prostě se ospravedlní, že my jsme tady na popud Boha, ano, takže prostě tady pekelné síly, pusťte nás dál, ano, jinak ano. Prostě kdo ví, co se s váma stane. Jo, protože všimněte si, že i v pekle má Bůh absolutní moc. Tohle můžeme zmínit už teďka, že jo? Protože z pekla se dá dostat. Z Dantova pekla se dá dostat. Pamatuješ si, kdo se dostal z pekla? A jak? Za jakých okolností? No, pokud si vzpomínám dobře, tak se může někdo dostat akorát tak z limba. Akorát nevím teda přesně, za jakých okolností. Z pekla se dostali. Pamatuješ si, že vlastně ty brány, nejenom brány, ty vlastně ty pevnosti ďábelské jsou porušené na mnoha místech? Pobořené? Tak to ti vysvětlím. K tomu došlo po smrti Krista.
Protože když zemřel Kristus, tak on udělal vlastně nájezd na peklo, trošku to tam rozbil a vzal si sebou do nebe některé starozákonní postavy. Krále Davida, Mojžíše a tak dál. Jo, takže Kristus dokázal z pekla některé lidi osvobodit. Jasně, ale to jsou právě ti, kteří jsou z limba, že jo? Ti, kteří nespáchali žádný zločin, respektive žádný hřích podle křesťanství. Jo, ale limbo je v pekle, takže jo, a z pekla se rád dostat. To se můžeme rovnou dostat k tomu, co je limbo, že jo? Limbo je hnedka teda za Achronem, za tou první řekou. Pojďme do limba. Kam je převezl Cháron. Ano, mimochodem poutník se s tou omdlil už zase. On vždycky omdlí, když se děje něco důležitého, to si pamatujte, až to budete číst. Dobře, takže limbo. Limbo. Olympijská disciplína ve Futuramě. Pokračuji. V limbu jsou lidé, kteří se vlastně narodili před Kristem, respektive žili před Kristem, takže oni ještě nemohli zažít nějaký... A nebo? No, povídej. Nebo ti, kteří nepřijali křesťanství. Že? Takže tam je třeba, jak se jmenoval ten sultán, který bojoval v křižáckých výpravách, spravedlivý. Teď se nepamatuju. Saladin. Jo? Tam potká i krále Saladina, který žil, že jo, někde ve 14. století nebo někdy. Jo, takže nejenom, kteří žili před, ale pokračuje, jak to funguje v limbu. Mám tady poznámku, že jsou tam nepokřtění. Ano, to znamená, taky. Že, jak říkáš, mohou tam být lidi, co žili po Kristu. Ano. Prostě. Mimochodem jsou tam i děti, které nestihly pokřtít. Což je taky dost kruté. Tak. A koho tam potká? Jo, oni vždycky, pamatujte si, oni se vždycky zastaví v každém tom kruhu pekla a s někým pohovoří, s nějakou duší. Jak je to v limbu, pamatuješ si? No, v limbu potká nějaké filozofy staré, kterých si samozřejmě váží, protože z nich třeba i vychází. A pak nějaké staré básníky. A tak dále. Jsou tam ti čtyři hlavní básníci. Ano. Oni vlastně šestici vytvoří. Mimochodem, tady se krásně střetává to, že ty jsi filozof a já bohemista, protože my jsme se učili, že on tam nepotkává filozofy, ale básníky jenom. Protože třeba i jakoby Vergilius, Ovidius, tíhle všichni soubraní, nebo i Aristoteles, soubraní jako spisovatelé v Dantově pojetí. A ne jako filozofové. Že filozofie vlastně u Danta vždycky prohrává s poezí. Ale tohle je výklad bohemistický, takže je dost možné, že vy jste si to učili jinak. S tím bych určitě nesouhlasil, no, ale to si myslím, že je tak na osobní rozpor, než na tenhle podcast. To si potom vyřešíme v Garchu, to je hospoda, kam chodíme. Tak. No, takže on vlastně doplní jakoby šestici, ten poutník Dante, že? Oni tam sedí Horácius, Ovidius, Lukán, Homer a Vergilius. A co oni udělají, ty básníci všichni s poutníkem? No, pohovoří s ním krátce. Ano, a přijmou ho mezi sebe. A tady udělá chybu Dante. Pamatuješ si jakou? Tak to taky nevím. Přepadne ho pýcha. On si říká, koukejte, jak jsem dobrej. Tě. Tady vedle se řadí mě mezi sebe Vergilius, Homer a Ovidius. A tyhle jeho choutky básnické, respektive to jeho sebehodnocení, potom bude hrát roli i v očistci. No. A k tomu se dostaneme příště. K tomu se dostaneme příště, ale tohle jeho sebehodnocení bude hrát roli hnedka u Francesky de Rimini. Kam se dostaneme za maličkou chviličku. Tak. Dobře, jo, jenom bych chtěl říct k tomu limbu, to je zajímavý, že vlastně vždycky se to křesťanství musí vypořádávat s těmi lidmi, kteří žili právě před Kristem. A Dante teda tady strčí do té jedné místnosti, respektive do toho kruhu, řekne si dobrý. A vlastně, jak jsi říkal, tak jenom některé postavy z toho starého zákona byly vzatý na nebe Kristem. A to je teda jediná možnost, jak se z pekla dostat. Tady z toho kruhu, kde ještě nikdo nic neprovedl. Jo, dál už půjdem ke hříchům a tam už prostě neplatí, že se z někde jde kdykoliv dostat. Jasně. Všichni tam jsou na doživotí. Pravda. Teda doživotí. Na věčnost. Ano, do božího soudu, řekněme. Mimochodem zajímavé je, teďka si říkáš, který nic neprovedli, ale všimně si, že on Kristus zachránil z limba i krále Davida. Já nevím, jestli si četl starý zákon, ale víš, kdo byl král David nebo co udělal? Bude jednodušší, když to řekne. Bude jednodušší. Král David vlastně poslal, on se zamiloval do jedné dívky, která byla ale vdaná, a on poslal jejího manžela jakoby bojovat do bitvy do první řady, takže bylo jasné, že zemře. Takže král David rozhodně spáchal velký hřích a byl za to potom trestaný, odešel do vyhnanství, žil v jeskyni, ale i přes tohle on se zachránil z toho limba a Kristus ho vzal sebou do nebe. Tohle je, myslím, docela zajímavé. Tak to možná záleží potom, jak závažný je to z hlediska křesťanství. Asi, no. Jakou roli ta postava měla v tom starém zákoně. Ano. Mimochodem, teďka už pro posluchače, pokud všichni asi znáte Cohenovu slavnou písničku Haleluja,
existují asi miliony coverů. V tahle píseň tematizuje právě hřích krále Davida, pokud jste to dodnes nevěděli. Dobře. Tak, pojďme se dostat dál. Pojďme se dostat dál. Ještě řeknu přece jenom jednu věc k limbu, kterou je dobré vědět o literatuře jako takové, o to nám jde především, totiž, že, jak jsem říkal, on udělá chybu, jeho jako chytne pýcha, že jak je dobrý, a oni se potkají v zahradě. Všimněte si ve všech eposech velkých, zahrada hraje roli nějakého místa, kde člověk hledá jako odpočinek a domnívá se, že je tam v bezpečí, což vede k tomu, že odloží zbraň, pokud je to nějaký hrdina, a přijde trest. A to samé se stane poutníkovi Dantovi. Jo, on je v té zahradě a je mu tam dobře s těmi velkými básníky a on se zapomene hlídat a zhřeší. Takže tohle jenom, ať budete číst jakýkoliv epos, všimněte si, že tenhle motiv se tam vždycky bude vyskytovat. Tak, pojďme dál. Tak teď se dostáváme na začátek prvního, ne okruží, ale toho prvního bloku pekla, což jak minule jsme si řekli, tak tam jsou ty hříchy z bestiality. Mhm. No, jak jsme si řekli, do češtiny se to překládá jako chtíč většinou, ale to nevadí. Zase mám pocit, že chtíč můžeš brát jako nějaké smilstvo nebo jako nějaký erotický záměr. No, tím, to, co... ono to má hlavně erotické konotace, ale nikoliv nezbytně. Jo, tak jenom pro objasnění, není to chtíč jako teda sexuální, ale no. Jsou to ty hříchy z přehnaných emocí a ano, tak ano. Bez rozumu. Přesně tak. Tak, koho tady potkáme? Tak, jako první jsou smilníci. Ano, výborně. A jací? Pamatuješ si, co je pro ně specifické? No, to nevím. Nebo s kým, koho to oni tam vidí, nebo koho tam řeší? Jo, většinou tam jsou ti, kteří způsobili politické problémy. Mm-hmm. Takže v první řadě, koho oni tam pozorují, tak to je Helena s Paridem. Jo, samozřejmě, kteří kvůli nim zanikla Troja. A díky nim mohl Homer napsat Iliadu a Odysseu. A taky bychom ještě mohli upozornit na to, že nevím, jestli jsme to neřekli minule, jak je to s těmi strážci těch kruhů? Mm-hmm. No, strážci kruhů jsou různí a převážně jsou to postavy a obludy z nějakých mytických bájí, eposů, starých básníků. A jejich vztah k tomu kříchu danému? Jo, vztah je buď analogický, to znamená, že kde máme toho Kerbera, ten je... Kerberos je u nenažranců. Ten je až... o dva kruhy dále. Mm-hmm. Tak například Kerberos stráží kruh, kde jsou lidé, kteří spáchali hřích obžerství, to znamená, že se přejídali a měli velmi to rádi jídlo příliš. Mm-hmm. No a Kerberos je taková analogie k tomu, že Kerberos prostě požíral a no prostě on dobře. Reprezentuje to obžerství, protože sám takovej byl, je to jeho charakter. Ano. Ano, obžerství je hezčí slovo. Můj termín nenažranost není tak pěkné. Tak, no a teďka koho potkáváme? To je moje nejoblíbenější část komedie a tvoje myslím taky. Francesca de Rimini. A Paolo Malatesta. Pojď do toho. Tak, Francesca de Rimini a Paolo Malatesta. To je taková skvělá kapitolka. Mm-hmm. To je pár lidí, kteří spolu četli romány o králi Artušovi. Že? Ano, no hlavně o Ginevře. Ano, a o rytíři a o hradu Lancelotu. No to právě rytíř byl Lancelot. Rytíř byl Lancelot, jo, sorry. A hrad byl? To asi jednu úplně. Jo, já si vzpomenu, ale Camelot. Ano, super. Jo, takže oni na základě četby těchto románů, tak spolu měli románek. Prostě nechali se zlákat těmi milostnými aférkami v knize a sami se do nich pustili. Mm-hmm. Ještě je zajímavá věc, že Francesca si měla vzít toho Paolova bratra, že jak se jmenoval? To už tě nepovím. Nezáleží na tom, to je jedno. Mm-hmm. Ale prostě smilnila s tímhle bratrem, který byl hezčí, než s tím, kterého si měla vyloženě vzít. Jo, takže to je dvojí špatnost. Jo, no a jak dopadli? Dopadli tak, že jsou v pekle. No, ale jak umřeli? Zabil je ten bratr, který měl být ženich. Tak? Přesně tak. Toho mimochodem potkáme potom v kruhu vrahů. Dobře, tak smilníci. Proč jsou v pekle a proč jsou smilníci potom taky v očistci? Pokud je to hřích, za který jde člověk do pekla, tak jak je možný, že za ten samej hřích potom může jít člověk do nebe, když se očistí? Jo. A můj argument byl, že jakoby oni pořád opakují tu svoji chybu, že si nedokážou přiznat. A
Takže rozdíl je teda v tom, že v očistce jsou lidi, kteří si tu chybu přiznali, a v pekle jsou lidi, kteří si ji nepřiznali? No, já si to tak myslím a považuji to za svůj argument, jo. Ale nevadí. A docela zajímavá věc, co jste teď řekl, je, že tady ti smilníci jsou jako politicky závadní v podstatě, tak přemýšlím, jestli to má nějakou hlubší roli tam ještě. Jestli ti, co jako způsobili větší, horší důsledky, jsou tady a ti, kteří vlastně způsobili hřích jen sami v sobě, tak jsou potom v očistci, ale to je asi... To je dobrá otázka, ale teďka šlenka. Nevím, jestli na to dokážu odpovědět. No. Každopádně teda jako... jsme si odsouhlasili to, že, že v očistci jsou lidi, kteří litovali svých hříchů, zatímco tady Francesca a Paolo si říkají, no ale ta kniha nás k tomu svedla, že my jsme se tady spolu vyspali a podvedli jsme tady bratra. No. A mimochodem tady je totiž... Tady přichází na řadu to, proč jsem zmiňoval zahradu a Dantovu chybu. Protože víš, co udělá Francesca s Dantem v tuhle chvíli? Že ona obvinuje poezii. Mm-hmm. Víš tohle, jak to udělá, nebo mám to říct? No, říkej. Ona totiž jakoby to svede na poezii a přitom cituje doslova z Dantovi Vita Nuova. Jo. Takže ona vlastně proti Dantovi použije jeho vlastní slova. A v tu chvíli si Dante uvědomí, jo, že on vlastně v té zahradě byl pyšný a že vlastně ta jeho poezie mohla způsobit třeba i to, že někdo skončil v pekle. A teď jsem chtěl teda ještě zmínit, zůstaneme u Francesky a jejich bratrů dvou, ten motiv toho trestu. Ještě jsme nemluvili o kontrapasu, že? No, ještě ne. Ještě ne. Takže co je kontrapaso? Kontrapaso znamená, že oni jsou trestáni vlastně způsobem, který odpovídá jejich hříchu. Jo. Jako dost často je tam ten vztah velice, velice volný, protože ty tuším opět minule v hospodě zmiňoval, že třeba sebevrazy nemůžou být jako doslovně trestáni obdobně, ale do velké míry to tak funguje. A tady, pamatuješ si, jak jsou trestaní tady v tom kruhu, smilníci? To si nepamatuju. Oni jakoby létají v unesení ve víru kolem jako nějakého toho trůnu tam. Jo. A tohle není z moje vlastní hlavy, tohle jsem se jako přečetl, tuhle interpretaci, protože tady odkazuje vlastně na to, že andělé boží, oni taky létají kolem v kruhu, kolem Boha, že jo. A že tady to vlastně je parodie na boží trůn, že ty smilníci jakoby jsou unášení v tom kruhu a létají pořád dokola a jsou zapletení v tom svém nějakém vlastním hříchu. A ten autor téhle interpretace tak říká, že to je proto, že oni vlastně, že to je ďábelská parodie božího trůnu, stejně jako chtíč je ďábelská parodie lásky. To je dobrý, ne? Jo, to je dobrý, no. OK, já jsem myslel, že třeba navážeš. Jo, já bych pokračoval, respektive bych to rozvedl. Ono se dá říct jednoduše, že jsou zmítáni ti smilníci tady bouří a nějakými přírodními jevy mocnými, který značí tu jejich duševní bouři, vlastně tu nevybouřenost, díky který se dopouští smilstva. Že? Ten hřích je vždycky nějak jako obecně popsaný, ten trest za ten hřích, ale zároveň tam můžeš najít i tyhle ty vyšší analogie, u kterých je potom těžko říct, jestli teda tam doslovně mají být nebo ne. No, samozřejmě, komedie je otevřená množství interpretací. To je všechno, co k tomu můžeme říct. Ale pojďme se posunout dál, protože čas nám utíká. Tak budeme se zastavovat u Hltavců? Asi nemusíme, ne? Ne, to jsou prostě, jak jsme říkali, lidi, kteří byli příliš naklonění jídlu. O, ano. A hlídá je Kerberus, který taky žral. To je jednoduchý. Co tu máme dál? Pak potkají Pluta. U něho je zajímavé akorát to, že na ně řve pápe satan alepe, což nikdo neví, co znamená. A je to patrně nějaký pekelný dialekt. Čet jsem fakt hodně, hodně sekundární literatury o komedii, ale nikde jsem nepřišel s vysvětlením, co pápe satan alepe znamená. Ale evidentně tam hraje nějakou roli satan. A pak taky Alepo je nějaké, tuším, město v Sýrii, ale kde myslím teďka probíhají dost krvavé boje. To jo. Ale to tam asi nebude souvislost. Tak. Tak, pak už docházíme ke druhé řece. Výborně, to se jmenuje? To se jmenuje Styx a převáží je přes ní Flegy, asi to tak? Myslím, že jo. Jo. A kdo v ní plave? Tak, teď to musím najít. Jo, to je dobře, já se taky musím tedy zorganizovat poznámky. Závistivci? Jo, myslím, že závistivci.
Já si myslím, že hněvivci. No, protože jak se to řekne česky, hněvivci. Popudlivci, popudliví lidé. Jo. Protože Flegias, ten převozník, víš, co udělal? Flegias? Jako myslím ve skutečnosti. On se nějak nepohodl s Bohem, že jo? No, on zapálil Apollonův chrám. Protože Apollon mu ale taky nějak jako ublížil. No, to tak bylo vždycky, že jo, v těch řeckých bájích a pověstech. Ti bohové byli takový, jako že se rozhodli někomu škodit. No. Udělal si mnoho nepřátel a naplnil peklo vlastně. No, přesně tak. Oni taky dost rádi se rozmnožovali, ty řečtí bohové, což potom ty jejich jakoby konkurenti ličtí nesli dost nehezky. Jo, takže v té řece Styx tam plujou ty jako hněviví lidé. A tady opět máme krásné kontrapaso, protože oni se celou dobu perou spolu. Tak, tady bychom ještě mohli zmínit, že potkají Filipa Argentyho, což byl Dantův rival a politický odpůrce. Ale s tím asi nemusíme ztrácet čas. Ale je tady zajímavá jedna pasáž. Ty si, Michale, pamatuješ, jak to bylo s Filipem Argentym v komedii? Totiž, že on se snaží jako vydrápat k ním do toho člunu. A Dante, protože ho i za života neměl rád, tak on ho začne jako mlátit zpátky a mlátí ho tím veslem. A nejlepší je, že jak obvykle jako Vergilius mu furt říká, ať je jako lítostivý, že k těm duším a ať je moc nesoudí, tak tady ho Vergilius chválí a říká mu, přidej mu pořádně, praždě ho tím veslem, Filipa Argentyho. To je zajímavá věc, že? Protože on Dante, když vyjádří tu soustrast s těmi dušemi, no, tak Vergil právě říká, že co děláš, tohle je přece boží plán, ty nad něma nemáš lkát vůbec. Možná teda je nemá soudit, ale no, že takhle je to správně a právě potom, myslím, v nějakém dalším kruhu Dante dokonce někoho nakopne a Vergil ho taky chválí. Jako, je, správně, podporuješ tu boží myšlenku, takhle to má být. Jen ať trpí. No, není zas tak hrozný Vergilius. Tom on občas ukáže milost. Ne, já myslím, že tam je hlavní to, že prostě všechno probíhá podle božího plánu. To, že existuje peklo, je správně, protože lidi sami si vybrali hřích a musí za to trpět. Jako třeba ty nepokřtěné děti, že jo, které jsou taky v pekle. Ale to je jiná sféra. Já vím. Já jsem sarkastický. Dobře, tak kam dojdou dál? Je to takové jedno městečko krásné. Ano, mám S semen. Ne, Dis vlastně. Dis. Nebudem dělat ten harmonické humory. Prosím tě, jen tak pro zajímavost, ten název, to jméno Dis, víš, odkud to pochází? To je z Bible, to nějak souvisí s těmi falešnými bohy, falešnými proroky. Ale... Dobře, tak to nebudem rozvádět. Ne. Já vždycky tomu říkám město jako Satanovo, Ďáblovo, protože je to tak. Mm-hmm. Blíží se tam dolů, kde to dřímá všechno zlo. Mm-hmm. Takže Lucifer. No, takže kdo tam je? Tady v tom městě? Mm-hmm. Ve městě, kde sídlí Ďáblové. Různí pohůnci. Přesně tak. A mimochodem, tady opět zmíním tu situaci. Já už jsem říkal, že tady to jediné místo, kde nezafunguje ta boží propustka, že? Že oni ty Ďáblové jsou jako, my tě stejně nepustíme dovnitř. Tak ono je zajímavé, že tihle Ďáblové jsou v podstatě na volno, že jo? Každý ten strážný má nějaký ten kruh, který si stráží, a tady prostě město Ďáblů. No. Jo, oni prostě nechtějí pustit Vergila a Danta. No. Dokonce na ně pošlou Medúzu, že jo? Vergil musí zakrývat Dantovi oči, aby neskameněl. Takže tak. Prostě co, musí zasáhnout vyšší moc. Mm. A mimochodem všimně si opět kontrapaso. Co dělají ty Ďáblové? Tím, že odporují boží propustce. Tak hřeší. Spírají se boží moci, což byl jejich hřích ještě za života, nebo předtím, než skončili v pekle. Že oni se na straně Satana vzepřeli Bohu a proto jsou v pekle. A teďka opakují zase ten svůj hřích. Oni jsou jediní, kdo se jako vzbouří proti té boží propustce, kterou Vergilius má. Jo? Protože třeba Kerberos a všechny ty postavy, ty převozníci, to jsou postavy z antické mytologie. No, už nám začíná docházet čas. A abyste si udělali obrázek, tak jsme u 8. zpěvu z 33 pekelných zpěvů. Pojďme to posunout. Dobře, takže za městem Dis jsou ještě heretici. Mm-hmm. Hele, tak pojď možná projít jenom v rychlosti ty kruhy a pokud tam bude nějaký, ke kterému chci něco říct, tak se u něj zastavíme. Mm-hmm. Jo, no. Dobře, takže po hereticích to jsou lidi, kteří se zase vzpírají Bohu, že? Mm-hmm. Rouhají si a tak podobně. Tak potom už nastává druhý blok pekla. To už jsou ty hříchy s účastí rozumu. Nejenom z nějakých emocí, z hněvu a tak, ale člověk si to musí rozmyslet. Koho tady máme? Jsou tu tři kruhy
A jsou tady násilníci vůči přírodě, vůči... Teď jsem to asi přeskočil trošku. Jenom abyste věděli, tak Michal má před sebou mapu pekla. Takže on jo, to má... ale ono je to docela detailní, takže se v tom neorientuje úplně dobře. A mám to navíc italsky, takže je to taky super. Jo, jasně, no. Tak. Takže prostě prořešili vůči, mám tady vůči bližnímu, potom vůči sobě a potom vůči uměním, vůči Bohu a přírodě. Mm-hmm. Já bych se zastavil třeba na chviličku úplně jenom u těch zločinů vůči sobě, protože tady je skvělá scéna, kdy Dante s Vergilem přichází do lesa, ve kterém vlastně jsou harpie, že to jsou taky bajné stvůry, tělo ptáka, hlava ženy, je to tak? Jo. Jo. No a Dante, myslím, tady jednu větvičku ulomí. A co se nestane? Ten strom, kterému ulomil větvičku, jak začne naříkat. Ano, ano. Dante zjistí, že v tom stromu je duše člověka, který si vzal život. A právě tady vidíte krásně ten trest. Člověk, který si nevážil svého těla a vzal si ho prostě se zabil, tak tady ho taky nemá. Takže tady ta duše roste ve stromě a ty stromy, aby byly ještě víc potrestané, tak ty ohlodávají ty harpie, ozobávají. Ano, ano. Tady v mých poznámkách je, že neměli úctu ke svému tělu, tak teď nemají žádné tělo vůbec tak. Po smrti. A navíc pokračují sebelítosti, že jo? Oni tam kňourají a ohání se, mějte s námi soucit. Jo, což jako u těch sebevrahů ta sebelítost je taky docela takový typický motiv. A víš, koho tam potkáme? To nevím. To je Pierre de Vigne, se to píše, nevím, jak se to čte. Já to vyspeluju. Pierre Delle Vigne. A tady to je docela zajímavé, protože to byl jakoby císařův kancléř a on byl falešně obviněný ze zrady a spáchal sebevraždu. Takže on vlastně nebyl zrádce, ale kdyby nespáchal sebevraždu, tak by šel do nebe. To je smůla, že jo? A kdyby spáchal sebevraždu, tak kdyby spáchal teda... Kdyby nespáchal sebevraždu, ale spáchal by zradu, tak by byl kde? Kdyby spáchal zradu, no. Tak by byl až o 10 kruhů dál, respektive v třetím bloku. V tom nejhorší. Dobře. Čímž si myslím, jsem ti chtěl naznačit, že už bychom se měli pomalu posouvat ano, až rozhodně. Do těch nejnižších kruhů. Máme asi tak 3 minutky. Ano, přeskočíme lichváře, přeskočíme příběh s Odysem. Pojďme ke zrádcům, s tím je vždycky největší zábava, že jo? Dobře, kdo byste měli zájem, tak si samozřejmě komedii přečtěte a uvidíte, co tady všechno je za ty zločiny s účastí rozumů. Ano, případně na YouTube je to v angličtině, ale jsou tam výborné přednášky z Yaleu, z Univerzity americké. Je to asi 30 přednášek, hodinu a půl dlouhých, dobře, pokud takže, byste neměli takže co dělat. Poslední část jsou hříchy ze špatnosti, ale s účastí rozumu. To znamená, že člověk musí použít rozum, aby něco takového vyvedl hrozného, něco jako úkladná vražda třeba. Ano. Jo, takže máme tady asi 9 kruhů, který ukazují různý tyto typy hříchů. A v poslední jámě, v posledním okruží, je to největší zlo. Tam jsou teda ti zrádci. Zrádci jsou tu různých lidí. Mám to tady ještě pěkně rozdělené. Teda Dante to mám pěkně rozdělené. V té úplně poslední jámě se to dělí na 4 podkruhy. Ti nejměkčí, ti takový jako nejméně tvrdí zlořádi, jsou zrádci rodiny. Druzí jsou zrádci vlasti, třetí zrádci hostů, ano. A ti nejhorší ze všeho jsou zrádci dobrodinců. Ano. Připomenu, zrádci hostů v tomhle kruhu je taky Lady Macbeth. Sice ne v Dantovi, protože Dante žil dřív než Shakespeare, ale v Shakespeareovi tady v tom kruhu skončí Lady Macbeth. Pokračuji. Takže asi můžeme přeskočit tady ty všechny zrádce a vzít teda vrchol samotného pekla, že? Takže kdo je v tom úplně posledním nejhlubším místě pekla? Světlonož. Lucifer. Dobře, to je tento samé. Ano. A lidi? Lidi, myslíš ty tři? Ty tři vyvolení? No, dobře, tak ještě si můžeme říct, co je Lucifer zač. Lucifer je obrovská stvůra, která má troje křídla, 3 hlavy, takže zase vidíte trojici a vidíte, respektive ne vidíte, ale můžeme tušit, že tady je nějaká jako zrůdná varianta trojice. Že tady je ten největší hnus, to největší zlo, které kdy mohlo vzniknout. Takže opět parodie svaté trojice. Přesně že? Tak. A Lucifer žvíká ty 3 nejhorší lidi na světě. Ano, já tady mám v poznámkách, že nemůžu mluvit, protože má ucpanou pusu Jidášem. Jidáš byl iškariotský. Jo, a ti další 2 lidi jsou, kdo tam je? Cassius a Brutus, zrádci Cezara. Ano, takže opět jako ti, kdo zradili svého chlebodárce. Mhm.
jak se velice pěkně říká. Navíc ještě člověka, který vlastně jako zakladatel říše římské, tak měl na pomoci dobru světa, že? Ano. No, obávám se, že bychom potřebovali ještě 60 dalších podcastů, aby jsme prošli aspoň peklem, ale obávám se, že to prostě nestihneme. Takže já si napíšu na stránky nějaké shrnutí celého pekla internetové, www.napotitku.cz, to tam dáme. Tak. Já mám taky myšlenku k té struktuře pekla a kosmu, takže možná to tam přidám, nebo se ještě domluvíme. Tak, a už to pojďme pomalu ukončovat, takže Michale, zakonči to, co se teďka stane a jak oni se dostanou pryč z pekla. Co se teď stane? Dante s Vergilem prolezli celým peklem, uviděli úplně veškeré zlo, které kdy člověk může spáchat. Dostali se k tomu nejhoršímu Kluciferovi a co teď se stane? Teďka projdou skrz Zem, skrz planetu Zemi a dojdou až k očistci. Jo, takže tam už se budou setkávat s dušemi, které potom mohou směřovat k Bohu a spoiler, Dante s Vergilem půjdou k Bohu. Že? Wow. A potkají Beatriči. A mimochodem, jak teda vlastně vznikla očistová hora a peklo? To je docela na delší povídání. Tak to necháme na příště. Ano. To řekneme hned na úvod. Dobře, takže tímto se s váma loučíme a děkujeme, že jste si poslechli další podcast a děkujeme, že se těšíte na další díl o komedii. To jsi řekl krásně. Já si myslím. Čau. Čau. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.